Nejúspěšnější sportovkyní roku 2019 v okrese Benešov je Kristýnka Vítková. Jak se vám s tím bude dneska usínat? Já jsem to vůbec nečekala, takže ještě furt to nějak vstřebávám a je to neskutečný úspěch. Jsem moc ráda, že jsem tady mohla být. Je to třeba o to větší úspěch, že jste obstála v konkurenci Petra Piláta, protože Pilník je tady nesmírně populární v Benešově. Jo, to určitě. Já jsem dřív u Petra Piláta skákala. Bohužel to bylo, když jsem byla dost mladá, takže jsem byla nevyjančená. Bylo hodně zranění, tak jsem se vrátila zpátky k motokrosu. A taky byl jeden důvod, proč jsem neskákala, protože nebylo s kým závodit, protože holek moc neskákal, v České republice žádná. A na motokrosu se nám schází minimálně 20 žen, takže to je skvělá konkurence. Jste zvyklá vítězit, loni jste na domácí scéně neprohrál ani v jednom ze závodů. Kolikrát jste dostala takhle hezkou květinu? Dneska, nebo letos asi poprvé. Tak letos jo, když je začátek kalendářního roku. Pardon. Určitě nějakou kytičku dostanu, ale takhle krásnou ještě ne. Plány do roku 2020 nebo případně do budoucna? No, chtěla bych obhájit titul. Myslím si, že udělat titul není tak těžké, jako ho obhájit, tak se na to musím plně připravit. Co se týče dalších startů v motoristickém sportu, v automobilovém sportu, bývají limitující finance. Je to i váš případ? Ano. Co děláte pro to, aby ten limit byl odstraněn? Snažíme se sehnat nějakou podporu tady v České republice. Díky moc. Děkuju moc. Díky.